Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního rozhovoru. A dnešním tématem budou draci. Ale nenechte se nějak zmást, není to nic negativního. Určitě nám o tom víc poví Eliška Mabel Morkes, kterou tímto chci přivítat. Ahoj, Eli. Ahoj všichni, moc zdravím a děkuji za pozvání k rozhovoru. Eliško, už jenom to tvoje jméno, Mabel Morkes. Morkes zní jako z dračího světa. Jak vlastně jsi přišla na tohleto jméno? Já si jenom vzala svého manžela, který je Čech. Spoustu lidí se mě ptá, jaké je národnosti. A já jsem jenom pouze nechtěla to přechylování, takže jsem se to nechala v tomhle tom kontextu a to Mabel jsem si přidala sama, té druhé křestní jméno, asi měsíc před svatbou, že jsem cítila, že si potřebuji nějaké jméno vybrat sama, jak to dělali třeba dřív indiáni nebo tak, různé kmenové národy, když jdou do další fáze života, což svatba bez pochyby je, takže jsem si přijala tohle druhé jméno a teď cítím tu vibraci mnohem víc než za svobodné se svým jménem. Někteří diváci tě možná znají a ti, kteří ne, tak tvoje webové stránky Vnitřní světy, říkám to správně? Ano. S její nádhernými barvami. Ty obrázky i maluješ, že jo? Ano, ano, to je součást mé tvorby a ze všech věcí, které dělám, tak malování, to je nejvíc srdeční záležitost. No a proč draci? Jak jsi přišla na draky? Protože ve všech pohádkách, vlastně, když se zabíjí drak, tak je to symbol nějakého ohrožení, ale ten, kdo z draky už přišel do styku, tak ví, že to je možná úplně naopak. No, přesně tak. Já jsem jako pro mě vědomě, ke mně přišel drak na jednom semináři v jedné meditaci, což je nějakých 14-15 let zpátky. A od té doby ke mně chodil do mého vnitřního světa takový malý dráček, kterým jsem si hrála prostě ve chvíli, kdy jsem byla řekněme smutná nebo jsem chtěla jako utíct z toho vnějšího světa. A bylo to také moje tajemství. A postupně to začalo sílit, postupně začaly chodit draci víc a víc. Buď to byla fáze, kdy jsem se úplně jako uzavřela a bála jsem se, že do toho vnitřního světa jsem nalezla a když jsem tam nahlídla, tak se těch draků objevovalo opravdu hodně. To bylo nějakých, řekněme, 7-8 let zpátky a už tam stály prostě řady draků a já jsem cítila, že po mně něco chtějí. A hrozně jsem se bála, strašně, protože přesně těch informací o dracích, které máme, přesně useknout draka a draci unáší princezny a tak dále, že jo, oheň dračí, když drak se zlobí, to bylo prostě hodně. A teď já jsem cítila, že tahle vybrat draku je něco úplně jiného. A vůbec jsem netušila, co takový draci po mně můžou chtít. Ale uvědomila jsem si, že není uniku, že čím víc utíkám, tím víc upoutávají na sebe pozornost, tak jsem se rozhodla, že jim začnu naslouchat a vstoupila jsem hlouběji do svého vnitřního světa a tam se začal odehrávat ten dračí příběh, který jsem postupně začala sepisovat, až vznikla právě kniha, což jsem samozřejmě v době v začátcích netušila, že já budu psát nějakou knihu. A ta kniha je prostě můj channelovaný příběh o tom, jak jsem přišla do dračího světa. A tam jsem pochopila, že draci jsou úžasné, nádherné bytosti, světelné, vibrací nám v mnohem jako velmi blízké a jsou úžasní průvodci a učitelé, kteří nás učí právě pracovat s vnitřní energií a pracovat s tím, jak ty vize máme zhmotňovat do té fyzické podoby. Takže já jsem prošla takovou transformací dračí a dneska chápu už mnohem víc, že tohle to bylo jenom rozpomínání. To nebylo jako, že jen tak si draci na mě jako vzpomněli, ale že má duše do velké míry patří do dračího světa a že mi tenhle svět velmi přirozený a že mojí součástí. No. Mm-hmm.
Já jsem včera, se přiznám, brouzdila po tvém webu a kochala jsem se tam jak barvami, tak i informacemi. A ty tam máš sekci zdarma. A máš tam ukázky afirmačních karet, máš tam, nebo afirmační karty tam máš celé, ale máš tam ukázku z knihy. A jednu knihu Dar života, nebo jak se jmenuje, prosím, pomož mi teďka. Ne, ten dračí příběh. Dračí příběh. A tam v tom si psala, že máš průvodkyni nejen draka, ale i vlčici, což je další takový zvíře, který tady je známo, jako když se blíží vlk, všichni se bojte, jenom nám ublíží. Chtěla by si něco říct i o vlčici? Já jako všeobecně zvířata prostě všichni miluju, protože jsem prostě pochopila, že oni k nám přichází vždycky, protože nám nesou nějaké poselství. A vlčice pro mě byla takovej spojovník před tím, než jsem se, řekněme, dovyladila na tu vlnu těch draků, protože vlk je podobný psovi, já mám doma Fenku, a tak jsem skrze tu vlčici začala jako chápat, skrze jako komunikaci s ní v tom vnitřním světě, že právě každé to zvíře nám nese nějakou zprávu, něco nás chce naučit. A prostě to bylo pro mě pak úplně jako mnohem přirozenější začít komunikovat s těma drakama právě skrze tu vlčici. No. Bylo takový přechodník, nebo jak bych ji nazvala, jsem za něj jako vděčná, že v tu etapu, kdy jsem ji potřebovala, tak přišla a naslouchala jsem jí. A dodnes vlastně je to tak, že mnohdy mi chodí i jiná zvířata do cesty, ať už ve fyzické realitě nebo v tom vnitřním světě. A jde o to se opravdu na ně naladit, co mi má přinést, co si mám uvědomit a co se mám naučit, protože každé to zvíře nám jako rozšiřuje ten obzor našeho osobního růstu a je to nádherný, jako tohle to uvědomění. Jo. Takže třeba když často potkáváte nějaké zvíře, ať už je to prostě na obrázku, anebo nevím, klidně potkáváte nějaké ptáky, nebo lišky, nebo podobně, tak zkuste se zeptat, jako proč přicházíš, jako co mi neseš. A věřte té první myšlence, která k vám přijde, že to je ta zpráva, prostě od toho zvířete. Takže například často ty ptáci nás učí toho nadhledu, vidět věci jako z jiného úhlu pohledu, ale taky i třeba to, že neplýtvají energii. Jo? Třeba dravci hodně dlouho pozorují, než jdou lovit. Tak třeba uvědomění si i tohodle, jestli my se nehoníme jako zbytečně, jestli nemáme jít do většího klidu. Nebo naopak třeba lišky nebo zajíci, ty jsou také norová zvířata, takže ty nám často nesou zprávu toho, pojďme víc do té rodiny, do toho našeho, jak se říká, kutlochu, jo? Jak to u nás doma vypadá, aby jsme tam cítili dobře, bezpečně, útulně, neběhejme tolik jako venku, pojďme jít trávit čas se svými blízkými. A třeba i takhle vlastně úplně jako jednoduše můžou vypadat ty zprávy se zvířaty, které potkáváte. Tak zkuste sami se otevřít i vy téhle komunikaci a možná budete překvapeni, jaký zprávy vám přináší. Ty máš za sebou nádherný obraz. Jestli správně vidím, tak je to drak sedící na planetě Zemi. Řekla by si proč? Jo, já teď jsem v procesu tvoření, jestli to stihnu, dračího kalendáře, protože příští rok podle čínského horoskopu je rok draka. A úplně jako neřeším, co přesně tam má být. Já vždycky se ponořím do vnitřního světa svýho a přijde tam nějaká vize. Takže třeba při tomhle obraze přišla vize právě strážce země, jak jsem nazvala tenhle obraz. Prostě nádherný drak těchhle těch ohnivých barev, protože naše planeta Země samozřejmě v jádru je ohnivá a je to i o tom, že vlastně drak podle čínských horoskopů je právě energie právě té ohnivé. Takže já jsem úplně vnímala, jak nás tenhle drak vlastně pozvedá tu energii
té expanze, abychom ukázali světu své dary, abychom vyšli ven z té nory, protože letos byl, nebo ještě je rok zajíce, takže příští rok draka nás vede k tomu ukázat se ven a být, já bych řekla, víc energetičtější a trošku jako dovolit si být jako divoký v tom dobrém slova smyslu. Takže tahle vize tam přišla, tak si říkám, že to tak má být a tenhle obraz bude v kalendáři. Jak uvádíš na tvých webových stránkách, že draci jsou neuvěřitelná stvoření, tak já s tím určitě souhlasím. A že také propojují energii jádra země. Chtěla by si nám říct i něco trošku víc o tom, protože doposud jsem o něčem takovém neslyšela. A celkově, co je vlastně, co nese energie jádra země? Jak jsi říkala, je ohnivá, to ano, ale tam možná zatím ještě bude něco víc. Co myslíš? Když se napoju na samotné jádro Matky Země, Pachamamy, tak v tom úplně samotném jádru vždycky vidím bílej světelný krystal a bílou dračici. A to je energie tý jako nejčistší taký podoby ty světelné energie, prostě to, že uvnitř není jenom hmota, ale uvnitř je právě ta pro nás lidi, ta nehmotná část, ta, to světlo, ta laskavost, ta péče, ta něha a tohle to jsou ty vibrace, jak jsem prostě původně začala poznávat ty draky. Že to nebyly ty draci, kteří jenom chrlí oheň, ale byly to tyhle ty nižní a laskaví milující draci. A tahle ta podoba, samozřejmě oni jsou oboje, oni jsou i ten oheň, oni jsou i ta něha a laskavost. A my bychom měli jako vyndat ze šuplíku ty dogmata, jak se na draky koukáme a otevřít se jako všem podobám. A právě ten střed země je něco, s čím my bychom se měli propojovat, protože třeba skvělý, že meditujeme a chceme zvedat své vibrace a otvírat horní čakry, ale ve chvíli, kdy my se nebudeme propojovat s tím jádrem země, tak vlastně pak nebudeme vědět, jak ty vize, které nám chodí, zhmotňovat do té fyzické reality. A my jsme v tomhle životě, tady proto, no, v tom lidském těle, abychom právě ty vize do té hmoty dali. Takže jedno právě z těch radostí, které dělám a které mě prostě baví, je právě lidem nejen ukazovat ty vize, ale pomáhnout vést je k tomu, aby našli tu odvahu a ty vize zhmotnili. Takže ten střed země je ta prostě čistá energie, která nás vede k tomu zhmotnění. Eliško, ty děláš i channelingy a propojíš s duchovními průvodci, s duchovními draky. Může mít duchovního draka každý? To je hodně častá otázka, na kterou se mě lidi ptají. Já si to osobně asi nemyslím. Myslím si, že draka má ten, koho draci volají. Takže pokud jako cítíte, nebo pokud vás draci jako lákají a zajímají, tak v tom případě je velká pravděpodobnost, že někde v tom energetickém světě ten drak je. Nicméně draka nemusíte, podle mých zkušeností, nemusíte mít draka na celý život, nebo ne jednoho. Někdy přijdou draci, ale i jiné bytosti, ať už jsou to právě ty zvířecí průvodci nebo jiné světelné bytosti, na nějakou etapu vývoje, vzhledem třeba k nějakému tématu, který řešíte. Takže podle mý zkušenosti drak může být veliký učitel, veliký průvodce, ale ne, není tady pro všechny, protože právě ne každý vnímá tu vibraci jako láskyplnou, jako pomocnou. Jsou lidé, kteří mají mnohem blíž třeba k přírodním bytostem, jako jsou elfy, víly, nebo k vodním bytostem, jako jsou mořské panny, delfíni a tak. Takže jako není potřeba si říct, že mě vlastně jako draci nejsou pro mě, tak to je jako špatně. Nikdy nic není špatně a všechno je v pořádku.
No a dokázala bys teďka se napojit na nějakého draka, který je u tebe a stáhnout pro diváky cest k sobě od nich vzkaz? Mám být nějakého tématu, nebo je to úplně otevřený? To, co drak uzná za vhodné. Dobře. Dost možná přijde i světelná řeč, tak jenom na to upozorňuji, že teď hodně se projevují světelné bytosti skrze světelnou řeč. Shatila yakoni, chorasalamini, hoyakoyo silami, wapa konala, shetulahia, setulami, kowakaria, shatilaponi, heyuakani, sotalamana, wapakaria, shotalaka, sutalamia, Hejufa sotola konia. Nechtějte, krásné bytosti, všechno tlačit myslí a silou. Zpomalte, jděte k sobě, naslouchejte. Otevřte se volání hlasu své duše. Ten je tady pro vás stále. Nikdy vás od sebe neodstrčil, nikdy na vás nezanevřel. Není nic, co jste udělali špatně. Všechno, co máte za sebou, bylo součástí plánu vaší duše. Všechny kotrmelce a zakopnutí jsou v pořádku, neboť vy, bytosti, lidské se učíte právě skrze tyhle ty zkušenosti. Ale zároveň věřte, že všechno máte ve svých rukou, že vše můžete změnit tady a teď. Už není potřeba šít ty staré vzorce skrze karmu, stále něco čistit, stále se otáčet zpátky. Tady a teď přichází nové lásky plné světelné energie, které k nám proudí, které jsou od nás světelných bytostí a je jen na vás otevřít se jim, požádat, protože pokud nepožádáte, tak my nesmíme do vašich životů zasáhnout, protože plně respektujeme vesmírný zákon svobodné volby. S námi kontakt navážete tak, že požádáte a řeknete, co od nás potřebujete. Tím přebíráte zodpovědnost za svůj život. Říkejte, co chcete a nebojte se realizovat ve hmotě tyhle ty sny. Jste tu proto, abyste si užívali život, žili ho v radosti, žili ho v naplnění. Tady a teď je to jen a jen na vás. Děkujeme tobě. A já jsem teda cítila velmi vlídnou, milou, moudrou dračici s obrovskou sílou. Nevím, jestli jsem se nesekla, ale děkujeme i jí. Těch bytostí tady kolem nás je mnohem víc? Nebo co se vlastně všechno děje v tom neviditelném, pro mnohé lidi neviditelném světě mezi nebem a zemí? No, je to spoustu. Já jsem... Jako mám radost, že konečně vlastně vstupujeme do té úrovně toho vědomí, že tolik lidí, lidské bytosti se probouzí, že vnímá, že
ten svět může pokračovat díky prostě spolupráci s tím světelným světem. My úplně původně jsme všichni prostě ze světla. Jsme tady bytosti z různých planet, z různých hvězd, z různých dimenzí a jenom právě skrze tyhle ty lidské zkušenosti jsme často zapomněli na ten náš světelný původ. Přitom my nejsme jenom to fyzické tělo, my žijeme i v tom nehmotném světě a právě díky tomu otevření se tomuhle nehmotnému světu můžeme si uvědomit naše dary, které jako mnohonásobně přesahují to naše fyzické tělo. Můžeme si znovu otevřít tyhle ty všechny jemnosmyslné kanály, ať už je to právě dar vnitřního vidění, cítění, prostitelné řeči, prostě tohle jako vnímání. A tyhle ty světelné bytosti tady jsou proto, aby nám pomáhali, aby nám tyhle kanály zesilovaly, aby nás vedly a mají z toho velikou radost, když právě se zvětšuje ten počet lidí, kteří se tam otvírá. Já když o tom mluvím, tak mě úplně jedou ruce, tady úplně jako vibrujou tou láskyplnou léčivou jako energii, kterou prostě máme všichni. Věřím tomu, že není potřeba procházet právě všema těžkostma, tisíce zasvěcením a tak. Tyhle ty proudy, světelné energie jsou tu napřímo pro každého z vás a jenom jde opravdu o to, tak se otevřít a důvěřovat krok po kroku tomu, co máte jako dělat. Že je jako jasný, že když se koukneme moc daleko, že se třeba lekneme ty vizi nás samotných, co všechno bychom měli jako dělat. A není ale potřeba se lekat, je potřeba koukat na schodiště, na ten jednotlivý krok, který máme jako před sebou. Takže klidně začněte u sebe opravdu tím, že požádáte, že si přejete více spolupracovat s těmi světelnými bytostmi a nechte se vést, jestli vás více právě lákají, ať už andělé, draci, víly, opravdu bytosti z přírody nebo z vody nebo z hvězd, kdokoliv prostě z těchto stylistů, jenom záměr, ať je to opravdu světelná bytost, což je jako velmi jako důležitý, ať je jako vysoké vibrace. A pak navážte postupně ten vztah, ptejte se a nechte k sobě přicházet ty odpovědi. A ty odpovědi můžou přicházet různě. Může to být tak, že třeba otevřete knížku a tam zrovna bude informace, kterou si třeba přečíst, nebo zapnete rádio a zrovna usítíte, že s váma rezonuje nějaká věta, nebo se opravdu ponoříte do té meditace a budou k vám chodit ty vize, obrazy, nebo to může být přes automatické písmo, že si navyknete třeba pravidelně si psát deník a necháte plynout ruku po papíře a najednou z toho k vám začnou vyplouvat, vystupovat jasné věty, co máte dělat. Prostě těch způsobů, jak světelný svět s váma chce navázat ten vztah je mnoho, tak opravdu první krok je na vás, převzít tu zodpovědnost, požádat je a pak to nechat plynout. Já bych měla na tebe ještě jednu poslední otázku, která mi teď během toho tvýho hezkého povídání přišla. A to je, byli draci u stvoření planety, naší krásné planety Země? Mně už mnohokrát chodilo, že ano. Že draci tu byly dřív než planeta Země, protože právě to, co je jiné mezi, než mají třeba anděle, tak draci jsou mnohem jako hmotnější vibrace. Oni znají ten jemnohmotný svět, ale znají i ten fyzický svět. Takže jsou to jedny z těch bytostí, kteří spolupracovali na tom, aby naše planeta, nádherná matka Země, vypadala tak, jak vypadá a draci
tady byly, protože prostě i vlastně jako všechny jako báje a mýty nevznikají jenom tak, jako proč tolik draků tam je. Takže jsou třeba ty báje a mýty jako překroucený, to je druhá věc, ale není jako náhoda, v kolika zemích, kolik jako národů ty draky má spojený s tou mytologií. Takže určitě draci jsou bytosti, kteří s námi spolupracovali už před tisíce lety. Já, Eliško, tímto chci poděkovat moc tobě za všechno, co pro všechny děláš. A i tímto chci poděkovat celé říši draků, protože dle mého osobního názoru jsou často opomíjeni, jsou často vynecháváni, ať už vědomě nebo nevědomě. A kolikrát nám zachránili tady život na planetě a pomohli v tak velkém měřítku, že teď mám normálně husí kůži a chce se mi z toho plakat. Takže děkuji celé této říši, děkuji tobě. A milí diváci, pokud vás toto téma zajímá, tak na stránkách vnitřnisvety.cz u Elišky můžete najít více informací a třeba i tip na vánoční dárek, její nádhernou knihu nejen pro dospělé a nejen pro děti. Chtěla by si něco na závěr divákům vzkázat nebo dodat? Jo, já vlastně všechno, co tvořím, je skrze channeling, takže začalo to všechno právě tou jako knihou. Dneska kniha už je i v audioverzi, takže pro ty z vás, kteří třeba máte, nebo si myslíte, že nemáte tolik čas, takže klidně je možný si pustit, jak říkám, draky do uší, ať už cestou do práce nebo před spaním. Tahle ta verze ve spolupráci s Miofilou byla nádherná. Opravdu tam ucítíte ty draky, že jsou vedle vás, protože audiokniha má tam i krásné melodie a uslyšíte i zvuky dračí křídel a vodu a všechno tohle z toho, takže to taky vřele doporučuji. Hlavně opravdu doporučuji vám nechte klidně promluvit draky do svého života. Draci jsou to, co jsem neřekla o nich, jsou takový, řekněme, nemilosrdní v tom, že když už se jim otevřete, tak vás prostě nenechají uhnout. Přimíjí vás, ať opravdu ty vize dotahujete do konce, prostě vás jako nepustějí. V tom je ale vlastně ta jejich síla, protože díky tomu, že ty věci budeme dotahovat do konce, díky tomu, že se budeme opravdu snažit rovnou konat v té realitě, tak se budou ty změny v našich životech dít. Takže pokud, ať už cítíte volání, nebo cítíte vlastně nějakou nespokojenost se svým životem, z jakéhokoliv úhlu pohledu, ať už je to o tom, že se prostě necítíte dobře, nebo tušíte, že máte nějaký hlubší potenciál tady na zemi, a nějaký nesoulad v nějaké části toho života, tak klidně si pozvěte ty draky a ptejte se opravdu, co máte dělat, aby vás to posunulo dál. S čímkoliv si nebudete třeba vidět rady, tak koukněte na ty mé stránky a moc ráda vás provedu. Mě teď ještě vznikl takový aha moment v hlavě. A to je, že když odblokuješ svoji první čakru, tak se tomu říká dračí síla. Blázním nebo je to tak? Jo, o tom jsem nikdy nepřemýšlela, ale vlastně to dává jako smysl. Třeba v channelingích přichází to, nebo já jsem to měla hodně i u prvního porodu, kdy v té první porodní fázi, kdy mám nejnáročnější, tak jsem měla vizi vlastně okřídlenýho hada, že jo, to je ta kundalíny energie a vlastně okřídlený had je zase jako drak, jo, další podoba prostě draka, takže ono to spolu jako souvisí, jo, takže kdo ví, jak úplně v tom původním i ta třeba kundalíny energie, která je jako velmi potřebná, ne jako v sexuální rovině, ale k tomu opravdu zažehnout ten oheň a konat, že to souvisí taky s těma drakama. Je tolik jako prostě oblastí, který nemám sama prozkoumaný, protože těch otázek, co sama mám na ty draky, jako tolik, že i mě samotnou stále jako
jako překvapuje, co dalšího je, i to, že jsem třeba nikdy netušila nebo nepřemýšlela o tom, že draci nejsou jenom tady na planetě Zemi, jakože že můžete potkat třeba skalní draky, lesní, vodní a tak, ale že se pohybují i mezi dimenzemi, neřeší prostě ten časoprostor, jak jako vypadají právě tam mezi světy, jako tohle, to je tolik témat, nebo jak mi bořili mý mýty, že měla jsem samozřejmě dogmata ohledně Ježíše Krista a podobný, že vlastně, když mi jednou do vize přišel prostě Ježíš jako s drakem, tak já říkám, cože, teď vy jste jako z jiných světů, že jo, a úplně se smáli, ne, teď my jsme oba prostě světelné bytosti a Ježíš prostě s drakem spolupracoval taky dávno a pak jsem viděla jako další i jiné na nevzaté mistry s těmi draky a úplně jsem říkala, tyjo, teď vlastně my máme v té hlavě tolik vrstev jako přesvědčení, kterým věříme, který nemusí být pravda a právě to noření se do těch vizí nám úplně jako schazuje ty vrstvy těch přesvědčení a najednou se otvírá úplně jako jiné pole možností a přesně jako spolupráce a tvoření a otevřívání těch potenciálů, že to je wow, to je ten svět úplně jako jiný, takže pak ten hmotný svět nabývá úplně jinýho jako rozměru díky právě navázání kontaktu s tímhle s tím nádherným jednohmotným světem. Mně tak teď fakt dochází, že není náhoda, že draci byli u stvoření planety Země. Co se stalo pak mezi tím, tak na to je spousta teorií. A není taky náhoda, že většina lidí má svoji životní dračí sílu zablokovanou a možná teď nachází ten čas, kdy přizveme do našich životů ty milované draky, ať už jakéhokoliv elementu, vodní, vzdušný nebo ohnivý. A třeba nám ty miláčci pomůžou zase žít sami sebe, žít svoji životní sílu. Říkáš krásně. Eliško, já ti fakt neskutečně moc děkuju. Třeba to není naposledy, co se vidíme. Milí diváci, pokud byste chtěli slyšet ještě něco víc od Elišky, tak dejte vědět do komentářů nebo k nám do e-mailu. Moc děkuju, neskutečně jsem si to s tebou užila a přeju tobě i vám všem báječný den. Taky děkuju, mějte se krásně.